člověka, protože on nebyl poznamenán žádnou mocí, to byl to velice silný člověk. Jenom bych chtěla připomenout, nedávno jsme hovořili o tom, jak jedné paní se vysypala kabelka, on klekl a tu kabelku jí ty věci dal zpátky do kabelky. To svědčí o člověku a ten jeho úspěch a jeho vzpomínky, myslím si, i tímto souvisí. Co se týče odpadu, tak jsme měli společné třeba jeho narozeniny v září, kdy podle Šáreckého potoka jsme sbírali odpady a to už je hodně dlouho. A velice se mi líbil i jeho vztah k ženě. To všechno, já vám jenom si dovolím teď úvodem říct si své soukromé takové poznatky o tomto významném člověku. Co se týče odpadu, tak když bych začala globálními problémy s odpady, tak nebudu vzpomínat, tak jak jsou obvyklé přednášky, že už vlastně bral člověk takhle za sebou, házel kosti a už to byly první odpady a tím se přivákal svého věrného přítele, později psa a podobně. Budu hovořit spíš o těch negativních vlivech odpadů, které nám do dneska dělají velké problémy. A jestliže bych měla být u toho opravdu globálního pohledu, tak je to jednak znečištění vesmíru. Je to velký problém, který zpočátku byl jaksi usměvný, ale tam už se pohybuje více než 100 000 částic, které ohrožují, dá se říct, existenci lidstva z toho důvodu, že už jsme závislí na družicích a podobně. A tady je velké nebezpečí srážek. Takže to je problém, a to je evropský program a tak dále. Tak to je jeden velký globální problém znečištění vesmíru, který člověk teda který si podkopává svoji existenci na Zemi. Další problém je znečištění oceánů. Vlivem mořských proudů a vlivem znečištění řek, zejména plasty, tak dochází potom v našich oceánech ke kumulaci těchto plastů, které se třeba i rozkládají a tvoří malé částečky a tvoří potom vlivem proudu takzvané ostrovy plastu, ale dá se říct, že to nejsou ostrovy. To jsou vlastně částečky plastů, které jsou už poměrně malé. Říká se mu tomu také, že bychom to přeložili, tak je to plastová polévka. Ale co je tam nebezpečné, oni jsou ve vrstvě asi 10 metrů a zastínují světlo a hyne plankton. A ty důsledky ono nám ubývá už člověku. My to poznáme, i když si jdeme koupit rybu. Takže ryba, která byla nejlevnější, tak to vlastně už je to drahá potravina. Takže to bych řekla, že je další jako velký problém v tomto směru. Dalším problémem, který vlastně se už ale řeší na mezinárodní úrovni, ten přeshraniční pohyb odpadů. Vyspělé státy, které produkovaly velké množství odpadů, nebezpečného odpadu, produkují odpady, které nejsou přírodního charakteru, v tom je vlastně ten základní problém, kterému se ještě dostanu, tak se zbavovaly ty firmy lehkým způsobem odpadu, že odvážely do rozvojových zemí. Já si myslím, že velkou úlohu tady právě hraje Bazilská úmluva, která zabraňuje ilegální přepravě odpadu. My se s ním můžeme setkat. Teď poslední kauza, která byla takto, například bylo nebezpečné odpady na Ostravsku, které byly údajně přivezeny z Polska. Řeší se to, je na to, dá se říct, manuál ilegální přepravy, který se zpracovával v rámci této Bazilské úmluvy. Byl to problém třeba i kalů z Ostrama, bývalého Ostrama, kdo zase naopak do Polska, kdy polská strana vracela tyto odpady. A těchto případů bychom mohli i my vlastně tady dokladovat velké množství. Hlavní problém například jsou velké lodě, které už jsou vraky a byly odtaženy k ostrovům v Tichomoří, tam ponechány i s náplní, což je právě ten problém. A příroda si hodně pomůže, ale nesmíme toho neužívat. Takže jestliže by ten vrak byl bez náplní nafty a olejů a nějakých nebezpečných
našich látek, tak ona ta příroda vlastně si z toho potom udělá z mořské živočichy, živočichové si to obsadí a dá se říci, že takovýto vrak už potom by tolik nevadil. Takže to bych jenom chtěla říct, že co se řešilo třeba, nás se to tolik netýkalo, i když také, dokud jsme měli velké lodě, teď už je nemáme, že jo, tak to byl další z problémů. Ale abych se vrátila k České republice, já bych chtěla říct, že problém s odpady u nás vlastně se částečně řešil ještě před rokem 89, ale můžu říct, že opravdu jenom částečně v rámci různých výzkumných úkolů, na kterých jsem také měla možnost spolupracovat, ale řešilo se to velice těžko a hlavně za odpady se nic neplatilo. A byl velký problém, abychom dosáhli toho, že se za popelnici bude třeba platit. Byl velký problém, kam se odpady ukládají. Já jsem dělala například průzkumy v rámci územního plánu, kdy jsem sledovala, kde jsou skládky odpadů, nebo kam se ty odpady odváží. A výsledek byl, že v obcích měřit na okresem nevěděli o tom vlastně vůbec nic, to čekali, nebo víceméně, my jsme to tam dávali navíc, tuto problematiku, tak obce vlastně nevěděli a říkali, no Franta to někam odveze. A prostě Franta to někam odveze a bylo to. Já jsem pak dělala na Uherském Hradišťku, kde oni v Moraváci vůbec jsou takový nesmírně aktivní lidé, velice dobře se tam spolupracuje. Já jsem se tam hodně naučila právě i v oblasti odpadů. Tak tam vlastně taky nevěděli, kam se odpady vozí, tak říkali to vědí popeláři. Takže jsem si sedla do popelářského vozu, zavezli mě do lesa, tam byla taková zatáčka, tam to schodili a padalo to dolů do potoka. A říkali, to je výborná lokalita, tady to vždycky voda odnese. To bych chtěla říct, že to byla opravdu skutečnost v 80. letech, jak se u nás nakládalo s odpady. Já jsem se snažila odchytit mapově tyto odpady, podařilo se mi to dokonce, když jsem pak přišla na ministerstvo, že jsem udělala úkol, který podchytil všechny tyto odpady, bohužel různými změnami a tak tyto materiály už nejsou k dispozici. Kde jsme měli podchycen, já jsem říkala, my musíme podchytit, kde v krajině všude máme odpady, až předtím jsem se tomu věnovala z hlediska inženýrské geologie, a skládka je špatná základová půda. Takže to byl vlastně ten prvopočátek. A velkou úlohu tady právě hrály vlastně nevládní organizace, ale mohu vám říct, že jsme vůbec nebyli podporovány státem, ani maličko, a naopak jsme byli sankcionováni. A různě, dá se říci, znemožňování nám dalšího postupu a podobně. A my jsme v rámci, byla to skupina životního prostředí v rámci vědecko-technické společnosti, v rámci ochránců přírody, skupina skládky, kdy jsme se snažili i podniky přimět k tomu, aby odpady dávali na našli si místa, kam mohou ukládat odpady. Já vím, že jsem například viděla borek na Mělnicku, kde se vytěžil štěrkopísek, vznikla ta vodní hladina a ta se zasypávala. A když jsme potom sledovali, co se tam zasypává například z ČKD, tak to byly filtry olejové a tak dále. A na druhé straně se koupali lidé. Takže to byl vlastně důvod, že vlastně do ten plán pak jsem dostala zakázku, aniž bych teda tu zakázku nějak po ní toužila vyhledat právě pro ČKD nějakou vhodnou lokalitu. Ale zase se uvažovala jenom o skládkování. A tady bych chtěla říci, že vlastně skládkování dodnes je převažující forma nakládání s odpady, zejména komunální odpady, a to je ten základní problém, se kterým stále bojujeme. Velký zlom nastal, když se přijal zákon o odpadech, byl to zákon federálního shromáždění spolu se Slovenskem. Já budu jenom vzpomenout na pana ředitele Galoviče na ministerstvu životního prostředí, kdy jsme spolu velice už se spolupracovali v přátelském ovzduší
A dokonce, když se potom došlo k rozdělení, což se nám pochopitelně citově nelíbilo, ale my jsme dál spolupracovali i v rámci projektu FARE, neudělali jsme to, že bychom rozdělili ty dva úkoly na část Slovensku a Českou a měli spoustu administrativy. My jsme na tom spolupracovali dál, řešili jsme společně problémy, učili jsme se navzájem a myslím si, že to byla výborná spolupráce, která nás i posunula dále. My jsme vlastně ten zákon 238, k němu potom náležel ještě další zákony, například o poplacích odpadů a zakládání do životního prostředí. Tak tento úkol, tento zákon se dále sledoval. Víte, ono, když se udělal zákon o odpadech, tak to byla určitá překvapení, bomba, zejména pro podniky, pak najednou oni měli nakládat podle určitých pravidel s odpady. Oni měli dělat programy odpadového hospodářství. Brali to prostě jako administrativní zátěž, ale já jsem tomu připadá velkou důležitost z toho důvodu, že oni si museli uvědomit, že produkují odpady a že tady už není jenom Franta to někam odveze, že už musí si udělat i program, co s těmi odpady budou dělat. V těch poplacích se nejvíce platilo za nebezpečné odpady a bylo překvapivé, když se dělala evidence, mohu říct si, že skutečně plus minus velice nepřesná, tak tam potom nesmírně bylo nebezpečných odpadů. Protože ty podniky pak zjistily, že se jim vyplatí udělat koncovku tak, aby nevznikal nebezpečný odpad, nebo aby třídili ten odpad tak, že nebezpečný odkloní od těch všech ostatních. A nám potom nesmírně bylo nebezpečných odpadů. To lze dokladovat i ze zpráv o životním prostředí, které se potom každoročně zpracovávaly. Ten zákon o odpadech jsme sledovali i z hlediska problémů, které tady vznikaly. Mohu říct jenom určitý příklad právě o nebezpečných odpadů, kde v zákoně jsme měli, že přeprava odpadu bude sledována, bylo to složitým způsobem 6 lístečků od původce odpadu až po místo, kde bude ten odpad potom dále s ním nakládáno. Přes okresní úřady tyto lístečky šly, okresní úřady pak sledovaly, jestli skutečně to vešlo ke zpracování a tak dále. A tady nastává třeba absurdní situace, že například baterie od automobilu, to je nebezpečný odpad, máte tam kyselnou sírovou a podobně, a podnik, který ještě před naším zákonem poctivě odvážel do komunitní přípravy, kde se zpracovávaly tyto baterie a nenechávali je někde válet v podnicích a podobně, tak vlastně nepostřelil zákon o odpadech a přepravoval bez těchto povolení. Bez povolení okresního úřadu a dostal pokutu 100 000, takřka likvidační, a nebylo prostě moci, jim tuto inspekce prostě musela, nepřítala konat a nebylo možné jim odpustit tuto pokutu. Byť nedošlo k žádnému poškození životního prostředí, došlo pouze k administrativnímu pochybení. Takže tady vlastně my jsme všechny takovéto případy zaznamenávali tak, aby se potom udělala novela zákona o odpadech, aby nedocházelo k nějakým absurditám, což je vždycky, když se udělá zákon, tak vždycky se nepostřehne veškeré problémy, které tím stanou. Takže se vlastně toto fakt řešilo, že už se tam nedala ta dolní hranice 100 000 při nadávání s nebezpečným odpadem. Já bych chtěla jenom říct, že my jsme připravili takto různé podklady k novele zákona, ke které potom nakonec nedošlo, a sice z toho důvodu, že naše republika přistoupila k jednání o přistoupení do Evropské unie. A to bylo zásadní. Z hlediska odpadového hospodářství naprosto. Věci se posunuly dopředu. Připravil se teda zákon 125 z roku 1997, o kterém se hovořilo, že je plně kompatibilní. Když potom došlo k jednání s Evropskou komisí, tak jsme zjistili, že plně kompatibilní není. Že Evropská komise vlastně sledovala naše předpisy článek po článku, tak, jak je to u nás, potom v jednotlivém paragrafu znění. Byla to velice náročná práce. Já bych vám jenom pro informaci tady takhle nechala kolovat, kdybych o tom chtěla hovořit blíže, tak to by bylo
velice dlouhé. Ale nechám tady polevat implementační plán pro obranu životního prostředí. Je tam například i paní doktorka Rybíková, která měla na starosti v té době ovzduší, jako ředitelka odboru ochrany ovzduší. A my takže asi ví, o čem hovořím. Takže toto, my jsme museli pro každou směrnici Evropské unie udělat nejen do paragrafového znění začlenit tyto směrnice, ale zároveň implementaci. To bylo důležité. Museli jsme i vyčíslit, kolik, jaká bude náročnost, a na základě toho potom jsme dostávali i prostředky z Evropské unie. Takže vždy, když se žádalo o prostředky z Evropské unie, opíralo se to vlastně o tyto implementační plány. Samozřejmě, že jsme tyto věci nedělali sami, měli jsme tady pomoc, technickou pomoc Evropské komise a i z jiných států, které nám poskytovaly, dá se říci, různé semináře, návštěvy, zařízení a tak dále. Takže tady ta komunikace byla velice, velice aktivní. A v této oblasti se dá říci, že největší, jako v oblasti odpadu, tedy největší náklady měla směrnice o skládkách odpadů, ta vyšla na 10 miliard gram. Chtěla jsem říci, že to byl vlastně, že to byl projekt v Evropské unie hrazený, a dělali to Angličani, dělali to Portugalci, myslím ještě Francouzi. A tam vyšlo ve spolupráci s námi, a vlastně jsme to měli ve spolupráci se Slovenskou republikou, vyšlo nám, že 10 miliard potřebujeme například na implementaci směrnice o skládkách. Každého to překvapalo, protože už v té době jsme měli skládky poměrně zabezpečené. Bylo to tím, že tato směrnice ukládá omezovat ukládání biologicky rozložitelných odpadů. A to souvisí i s klimatem, to souvisí s tím, že ze skládek máme velké množství metanu, které jsou velkým zdrojem právě skleníkových plynů. A toto bylo i překvapení. Já vám musím říct, že i s náměstkem jsem měla trošku nepříjemnosti, když jsem trvala na tom, že prostě skládky odpadu patří jako do zdroje znečištění, kdy prostě toto nebylo ve známosti. A tady bych řekla, že i třeba například Rakušané nám velice pomáhali v této osvětě. Měli jsme tady řadu vlastně i takových úkolů, které toto podporovaly. A další věci, které potom byly, tak to byly obaly. A dá se říci, že co se týče obalů, tak jsme velice těžko, ale přesto se prosadil zákon o obalech, který přísně sledoval organizaci systému sběru těchto obalů a jejich potom přípravě k recyklaci. A tady by se chtěla pochlubit, že to se skutečně v České republice povedlo. Tak, jak se vlastně připravil tento zákon a připravila se potom i na toto řešení autorizovaná obalová společnost Ecocom, když byly potom ještě další pokusy a zákon připouští, že mohou být další společnosti, tak přísné podmínky splněla zatím jenom tato společnost, ale ta právě měla velký vliv na osvětu a udržení, třídění odpadů, které bylo v jednotlivých obcích za podpory okresních úřadů, tam ty pracovníci byli nadšení. Litovala jsem, že se okresní úřady zrušily, protože to skutečně jsme měli velkou odbornou oporu. A když mi například mě říkali, no ty lidé přejdou na kraj, tam pak přišli úplně jiní lidé. Takže to bych řekla, že byla škoda těch okresních úřadů a těch odborníků, kteří tam jako v té době vyrostli. Já bych teda se chtěla jenom
vrátit k tomu, co to vlastně takými milníky. Byl to zákon o odpadech 238, byl to zákon 125 z roku 97, o kterém jsem hovořila, a potom zákon o odpadech, který byl přijat v roce 2001 s platností od roku 2002, už plně kompatibilní s předpisy Evropské unie, který platí dodnes. Je to zákon 185, ale on už byl více než 40krát novelizovaný, už to dost matečné. A připravuje se od roku 2008, se připravuje nový zákon o odpadech, který musel být připraven, protože byla i změněna základní směrnice o odpadech. Místo toho byla novela a mohu vám říct, že když jsem přednášela studentům, tak jsem jim říkala, a v roce 2010 budeme mít nový zákon, pak v roce 2013, máme rok 2019, je připraven nový zákon o odpadech, ale už to je jeden zákon o odpadech, to zákon o odpadech, to byl zákon o výrobcích s podílem životností, zákon o obalech, který máme dva zákony, zákon o odpadech a zákon o obalech. A ještě další zákon o změnách v jiných těch předpisech. A tady je právě problém, já jsem mi přemýšlela, v čem to je. My, když jsme vstupovali do Evropské unie, tak jsme nějak drželi všichni pohromadě, si myslím, měli jsme jednotný cíl, teda vstoupit do Evropské unie, připravit všechny předpisy tak, abychom vlastně splnili ty požadavky a aby to odpadové hospodářství úplně opravdu u nás něčemu vypadalo. Ta současná situace je mnohem horší, je tady celá řada různých logistických skupin, podnikatelských a podobně. Takže vlastně zákon, který byl připraven, tak se shodil ze stolu jednou, po druhý, po třetí. A v současné době je situace taková, že zákon o odpadech je připraven, je v meziresortním připomínkovém řízení, měl být do, v červenci, myslím, do vlády a od příští roku by měl platit. Jsou velké obavy, jestli k tomu dojde, já bych mohla, mám tady vlastně i k tomu materiál, je tam kolem 3000 připomínek, z toho asi 1500 zásadních. Takže to je současná situace. V čem je hlavní problém? To jsem tady měla i připraveno, ale já vám to řeknu v rychlosti, a kdybyste měli zájem, tak pak ukáži. Základní problém v nepřijetí zákona o odpadech byl poplatky za ukládání odpadu na skládky odpadu. Ten byl stanoven už zákonem 185, respektive už zákonem 238. Ale od roku 2002 postupně narůstaly poplatky za ukládání odpadu do životního prostředí. Končilo to rokem 2000 a končilo to rokem 2009 a dále, s tím, že se předpokládalo, pak už jsme věděli, že se připravují i v Evropské unii nové předpisy, nebo nová ta směrnice, takže od roku 2009 už se předpokládalo, že bude nový zákon o odpadech, který dál bude pokračovat v těch poplatcích za ukládání odpadu. Ten poplatek je stále stejný. Od roku 2000 je stále stejný a když jsem měl, a na tom visel zákon o odpadech na přijetí. Byl kulatý stůl, bylo všechno možné a nepodařilo se toto. Byly tady různé snahy, že máme dostatečnou kapacitu skládek, takže to nezaplníme. Nesmíme si je zaplnit. Ty lokality jsou, dá se říci, v zásadě z toho důvodu, když tady budeme mít různé katastrofy, odpovodní, požáru, tak dále, musíme mít plochu, kam můžeme rychle tyto odpady přemístit a takto bychom měli si šetřit ty kapacity, které máme. A měli bychom teda s odpady nakládat jinak než v současné době a ten poplatek tomu nízký poplatek je tomu brání. V současné době je teda navržen poplatek, kdybych vlastně pozdělal, jak ty poplatky jsou navrženy, nebudu zdržovat, tady mám materiály, že se můžete jako podívat. A bylo to v podstatě i novelou zákona k roku 2024, že se už nebudou na skládky moci ukládat využitelné komunální odpady. Prakticky by se komunální odpady neměly na skládky ukládat v té podobě, jako v současné době.
byl tam stanoven rok 2004, teď po těch jednáních při zákoně o novém zákoně přípravy nového zákona o odpadech, tak se vlastně tento termín posunul na rok 2030. Je pravda, že ale v rámci evropské směrnice je rok 2035. Jo, ale to je mezní a my se už počítáme v odpadovém hospodářství, jako už máme poměrně vyspělé, tak tady to ovšem narazilo. A pochopitelně tady je zase nevole a zase tu další střed. Skládka, že jsou spokojeni, že se to posunulo, ač proč bychom měli být přísnější než v Evropě, obchodu je tady potom nedalá konkurence a potom problém s konkurenceschopností a tak dále. Ale je tady vlastně i tlak průmyslu, protože průmysl se začal zpracovatelský připravovat v roce 2004. To není záležitost jednoho roku, jenom když se vám jakékoliv zařízení podaří stavebně prosadit. A takže zase tady už je tlak, že ten rok 2004 měl být zachován. Takže to jsou skutečně velké problémy, které se teď řeší. Já bych řekla, že tohle jsou, co se týče poplatku za ukládání z odpadu, který je jeden z nejnižších v Evropě. A bohužel se zneužívalo toho, že se řeklo občané, podívejte se, vy budete platit o tolik víc, to tak není. To je 500 korun za tunu za uložení odpadu na skládku. To je něco jiného, než co platí občané jako poplatek, ať už je to místní nebo podle zákona odpadek, podle množství. Takže to bylo i zneužíváno tendenčně těmito, a já ty tendenčnost strašně nemám ráda teda, takže i když ten člověk jako je schopný a když jsem viděla, jak tendenčně hovoří, tak už u mě klesl, jo, v tomto směru. Opravdu bychom měli mluvit odborně tak a podosazovat věci z tohoto hlediska, jakmile začneme s tendenčností, tak je to potom cesta do hrobu, jak se říká. Takže tak to asi vypadá současná situace, ale já bych jenom chtěla končit tím, že je stanovená hierarchie nakládání s odpady, zvláštní odpady, samozřejmě vychází z evropské směrnice a jak vypadá výhled, teda, když už jsem u toho velice schematického rozhovoru, dá se říci, jak to bylo v posledních 30 letech, tak se nám podařilo odklonit přece jenom od skládkování velkou část. V současné době teda ukládáme 45%, jo, je to 45% odpadů. Energeticky využíváme jenom asi 12% odpadů a recyklace je 38% odpadů. V roce 2035, podle evropské směrnice, kterou budeme muset plnit, jinak budeme mít sankce, tak by to mělo prostě být stanoveno na recyklace 65%, energetické využití 25% a skládkování 10%. Skládkování víceméně inertního odpadu, to znamená, že odpad, který jde využít, respektive ta hierarchie je na prvním místě předcházení vzniku odpadu. Česká republika má plán odpadového hospodářství, v tom program odpadového hospodářství, program předcházení vzniku odpadu. Tam patří i například opětovné využití opravy, naprosto jiný přístup teda k této problematice, která je potom znázorněna v oběhovém hospodářství. To si myslím, že je další kapitola sama o sobě. Je to v podstatě to, co má příroda. Koloběh v přírodě, který člověk musí napodobit tak, a jestliže vyrobí něco uměle, musí zároveň říct, jakým způsobem to zapojí do toho celkového koloběhu. To znamená, že tady ekodesign výrobku a už ne lineární způsob, ale skutečně už od výrobku k výrobku, dá se říct. Takže teď jsem takhle se snažila velice rychle o tomto pohovořit a bude-li čas, tak protože jsem nebrala slajdy, které zdržovaly, tak jsem tady mám pro vás ještě tak video, abyste viděli, jakým způsobem se teda nakládá s komunálním odpadem. A takže kdybyste chtěl někdo detail, tak je mám tady sebou. A moc děkuji za pozornost. Takže děkujeme za velmi zajímavý průvod nebo zrovného průvodce, jak to vlastně bylo s tím odpadovým hospodářstvím v průběhu skutečně 30 let a ještě s tím vlastně porovnáním s tom
jako předchozí etapou za socialismu. A teďko bychom si teda dali, Jirko, jestli bys to tam mohl to video pár minut a připraví se pan doktor Mikulá se svým cestou.